Ahoj, já jsem Kuba a vy všichni, co máte iPhone 8 a novější, jste určitě netrpělivě očekávali nový iOS 16. Ano, všichni jsme se nemohli dočkat, až si změníme font na zamykací obrazovce, nebo až budeme moct editovat už poslané iMessage. Jej! Jenže já se chci v tomhle videu zaměřit na novinky, o kterých se tolik nemluví, ale podle mě rozhodně stojí za to o nich vědět. První funkce, která je v telefonech s Androidem prakticky odjakživá a Apple se konečně uráčil nám ji dopřát taky, je haptická odezva klávesnice. Tu najdete v nastavení sekce zvuky a haptika, odezva klávesnice a tady můžete zapnout samotnou haptiku. Takže odteď bude váš iPhone lehonce vibrovat při psaní na klávesnici, což je za mě fakt super. Apple umí ty nejlepší vibrační motory na světě a tak je s podivem, že jim tohle trvalo tak dlouho. Ale dočkali jsme se, tak si nestěžujme. Další feature, kterou uživatelé Androidu dávno znají, jsou zobrazená procenta zbývající baterie. Pokud máte iPhone 10 nebo novější, zkrátka pokud máte nahoře takový ten neslavný výřez, tak nebylo doteď možné vidět přesné množství zbývající baterky a pro tuhle informaci jste museli vždycky svajpnout z vrchu telefonu. Teď si můžete v nastavení baterie úplně nahoře zapnout zobrazení stavu baterie a procento tak budete mít viditelné pořád. Nevím jak vám, ale mně se to líbí moc a přitom taková blbost, že? Pokud často sdílíte screenshoty vašeho telefonu s vašimi přáteli a taky vás, jako mě štve, že pak máte album fotek plné snímků z nejrůznějších aplikací, tak mám pro vás opravdu super zprávu. Pokaždé, když uděláte screenshot a hned pak na něj ťápnete prstem, tak po stisknutí tlačítka Hotovo můžete vybrat možnost skopírovat a smazat. Obrázek, a klidně může být i oříznutý, se vám vloží do schránky, ale zároveň se neuloží do vašich fotek. Vy ho pak můžete vložit do zpráv, Messengeru, Whatsappu nebo kamkoliv chcete. Tohle je možná za mě ta nejlepší novinka z iOS 16. Good job, Apple! Další užitečnou funkci oceníte hlavně v momentě, kdy k sobě pozvete pár přátel a první věc, kterou po vás budou chtít ještě předtím, než se usadí na sedačku, bude samozřejmě heslo na wi To můžete nyní lehce zobrazit v detailu sítě, ke které jste zrovna připojení. Stačí na něj jenom klepnout a po ověření přes Face ID jej můžete nejen zobrazit, ale taky rovnou skopírovat a následně poslat jakýmkoliv způsobem se vám líbí. To se hodí, ne? Malou, ale docela užitečnou vlastností zpráv iOS 16 je možnost převádět přímo v rámci jednotlivých zpráv nejrůznější měrné jednotky, jako jsou třeba palce na centimetry, stupně Fahrenheita na stupně Celzia a podobně a taky převádět zahraniční měny na koruny. Stačí na daný údaj klepnout prstem a hned se vám nabídnou nejrůznější možnosti převodu. Pozor ale, v češtině to nefunguje úplně bezchybně. Když například napíšete 25 palců, tak to iPhone nerozezná, ale 25 inch ano. Ale minimálně na ty měny to funguje fakt dobře. Další drobností, která ale může v určitých situacích přijít docela vhod, se týká majitelů iPhoneu 13 a 14 a to jsou rozšířené možnosti přihlášení pomocí Face ID. S novým operačním systémem můžete odemykat telefon z širší škály úhlu a směru. Už není potřeba být úplně rovně před telefonem, odemknout jde i otočený o více než 90 stupňů a pokud máte telefon položený na stole, tak není třeba se nad něj tolik naklánět. Pro všechny, kdo ovládají telefon v leže, je tohle velmi vítaná změna. Změn se dočkali také mapy. Tou nejzásadnější je konečně možnost přidání zastávek během plánování vaší trasy. Opět tohle je něco, co mají Google mapy nebo Waze už dávno, každopádně teď už to jde i v těch Appleovských. Popravdě by mě upřímně zajímalo, kolik z vás používá při navigaci mapy Odeplu. Schválně napište mi do komentářů, tak nějak mám ale pocit, že vás úplně moc nebude. Pokud používáte Safari a máte rádi některé karty s webovými stránkami otevřené klidně i několik měsíců, tak určitě oceníte novou funkci při špendlení jednotlivých karet. Díky ní se vám vybrané záložky přesunou nahoru a výrazně zmenší prostor, který zabírají na obrazovce. Stačí na kartě dlouze podržet prst a zvolit připnout panel. Je to sice drobnost, ale potěší. Teď se na chvíli přesuňme k fotkám, protože i tam najdete pár novinek. V první řadě teď můžete jednoduše sloučit duplicitní fotky ve vašem telefonu a tím si ušetřit nějaké to místo navíc. Uděláte to snadno. Otevřete aplikaci fotky, v albech najdete složku Duplikáty a tady už uvidíte přehledně ty fotky, které máte uložené více než jednou. Při klepnutí na sloučit se vám ze dvou fotek udělá jedna, přičemž iPhone automaticky vybere tu, která je kvalitnější. Pokud chcete odstranit všechny duplikáty najednou, tak to jde taky. Systém se vás dokonce zeptá, zda chcete sloučit jen přesné kopie, anebo taky ty fotky, které jsou si extrémně podobné, ale úplně přesné kopie to nejsou. Za mě je tohle fakt hodně užitečná feature. U fotek ještě zůstaneme a ukážu vám skryté album. To najdete hned pod složkou duplikáty a můžete si do něj uložit jakékoliv fotky, které chcete skrýt před kýmkoliv, kdo má přístup k vašemu telefonu. Pro zobrazení obsahu skrytého Alba je totiž potřeba ověření přes Face ID. Nechtějte po mně tipy na to, co si do takového Alba můžete schovat, to už nechám na vás. Každopádně pokud tohle skryté album nevidíte, tak to znamená, že jej máte překvapivě skryté. Je to vlastně takové skryté, skryté album. Odhalit jej můžete v nastavení, fotky, no a tady už musíte povolit zobrazit skryté album. Ještě než se dostanu k třetí a za mě je jednoznačně nejvíc cool novince ve fotkách, tak chci moc poděkovat e-shopu Xevostore, který můj kanál dlouhodobě podporuje. Určitě na něj mrkněte, třeba iPhony tam mají za mnohem lepší ceny než na jiných e-shopech. Odkaz vám hážu dolů do popisku pod videem. Třetí novinka v iOS 16, která se týká fotek, je docela populární, takže do tohohle videa úplně nepatří. Mně ale přijde tak skvělá, že jsem mi v tomhle seznamu prostě nemohl vynechat. Apple nám totiž odteď umožňuje jednoduše vytvářet samolepky z fotek a ty pak poslat svým známým. Funguje to fakt neskutečně dobře a za mě je to takový malý technologický zázrak. Prostě a jednoduše otevřete jakoukoliv fotku ve vašem telefonu, Podržte dlouze na objektu nebo třeba na člověku, kterého jste vyfotili a iPhone automaticky tento objekt vyřízne. Umožní vám jej skopírovat a následně vložit kamkoliv se vám jenom zamane. Dokonce jej jde pomocí lehké prstové gymnastiky přetáhnout přímo z fotky například do zpráv a rovnou poslat. Nemám absolutně ponětí, jak tahle černá magie funguje, každopádně je to fakt cool. Podobným způsobem můžete taky kopírovat z vyfoceného obrázku text a to nejen ve fotkách, ale také v samotném fotoaparátu. Stačí v nastavení v sekci fotoaparát povolit funkci Zobrazit detekovaný text. Tahle funkce není úplnou novinkou v iOS 16, ale prošla vylepšeními a taky o ní spousta lidí neví, tak jsem se rozhodl ji přidat do tohohle seznamu. Jakmile máte tuhle funkci aktivovanou, tak se vám u každé fotky, na které je nějaký text, zobrazí v dole speciální ikona, pomocí které můžete text vybrat, skopírovat, vyhledat na netu a podobně. Funguje to docela solidně i na ručně psaný text, ale na druhou stranu to má občas problémy s rozpoznáváním češtiny. Dokonce jde také touto funkcí text překládat, ale tady už opravdu jenom do angličtiny. Takže pokud umíte anglicky a jste třeba na dovolené ve Španělsku, tak se tohle může opravdu hodit. Malinkatou drobností v iOS 16 je ještě rychlejší přechod k vyhledávání v telefonu pomocí nového tlačítka na spodní straně vaší plochy. Vím, že moc lidí tohle vyhledávání nevyužívá a za mě je to hrozná škoda. Nikdo neumí tak dobře vyhledávat v obsahu zařízení jako právě Apple a to platí jak u iPhoneu, tak u Macu. Fakt tohle velmi, velmi doporučuji. Poslední tip, který pro vás mám, považujte ode mě za takovou třešničku na dortu. Není to novinka v iOS 16, ale neznám doslova nikoho, kdo by to používal, a přitom je to fakt hrozně super. Věděli jste, že pokud ve zprávách, poznámkách nebo třeba ve zvukových záznamech swipenete dvěma prsty najednou, tak můžete hned vybrat více položek pro smazání, vzdílení a podobně? Věřte mi, tohle je tak super věc, když se ji naučíte pravidelně používat, nechápu, že o tom tolik lidí neví. Tak tohle bylo pár neúplně známých typů a novinek v iOS 16. Pokud máte nějaké další, které vám přijdou super, a já je tady opomněl, tak určitě napište dolů do komentářů a taky mi rozhodně napište, co vám naopak v iPhonech chybí. Za mě je to jednoznačně Siri v češtině, kterou nám Apple pravidelně slibuje už několik let a pořád je zatím nedohlednu. Moc rád bych svůj telefon více ovládal hlasem, ale přijde mi takové divné na něj mluvit anglicky. Am I right? Díky moc, že jste dokoukali až sem, za každý like a nového odběratele jsem opravdu hrozně moc vděčný, díky za to. Určitě koukněte taky na video, ve kterém shrnuju všechny novinky ze záříové konference Apple a to, že jich teda byla hromada. My se stoprocentně vidíme u dalšího videa, no a do té doby se mějte báječní.